To je ten jeho učitel. Snad neumřel na AIDS. No zase to samozřejmě muselo dělat. Co budeme dělat, ty nám odeženeš úplně všechno. AIDS! Já z tebe dneska dostanu AIDS, ty vole. No, já budu u toho. A vy diváci taky. Jinak AIDS! Dobrá, Kai. No mercy. Strike first, strike hard, no mercy. Jo, to zazní v každé sérii. Cobra Kai. Za sebou už jich máme 5. Já to teda odkoukal všechno. Honzu, do toho zasvěcujem tady trošku. No, no to ne, to je... Já prostě takových tak seriálů, že Honza viděl zase něco, co jsem neviděl já. Já Honza druhej jsem viděl zase něco, co neviděl tady Honza druhej. Dva Honzové. To je úvodeček, panečku. Bude 6. série. Ne, počkej, to musíme učesat. Henda prostě má... Měl narozeniny nedávno. Hmm. Takže ještě jednou všechno nejlepší. Děkuju. Je nám stejně teďka na měsíc. Na měsíc, ano. Aha. Pak budu zase já ten dědula. A poprosil, že by si dal téma Cobra Kai, což je fenomén na Netflixu. Připomínám, že ne původně, ale od 3. série už je to fenomén na Netflixu. Hmm. Rozumí tomu, rozumí bojovým uměním, je to prostě tvoje téma, jo! Máš to rád. Navíc tohle to je do takového trochu retro pořád vhledu, že jo? Takže, nebo odkazuje se to na ty retro filmy, na kterých my jsme vyrostli, to jsme vyrostli oba, ty já přece Kara taky viděl. Takže... Ajc! Svaj! Tam je hrdina, který... Nebo si řekl ajc. Ajc, ten to tam dělá totiž. Ajc! Ajc! Takže jsme si řekli, že jeden díl prostě může být tvůj, tak je to Cobra Kai. A radši teď žádáme sice jenom, kdo je fanouškem Cobra Kai, tak nám samozřejmě napište, jak moc se vám to líbilo a jaký filmy s touhle tematikou byste nám doporučili, nebo mě, protože já jsem nezasvěcený do tady těch úplně bojových záležitostí. Jdeme karate. Karate, ano. No tak se na to jdem kouknout a já radši nevybízím vůbec k ničemu tentokrát, protože prostě tohle je freestyle. Jdeme na to. I'm gonna be your sensei. I'm gonna teach you the style of karate that was taught to me. A method of fighting your pansy ass generation desperately needs. No, měli bychom říct, proč se tomu vůbec věnujem, tak nejenom, že jsi se to požádal, ale aktuální novinkou, a to je tak jediné, co k tomu taky vlastně budu schopen pořádně říct, je to, že 6. série je na spadnutí, viď? Ano. Netflix to ve velkém stylu ukončí letos. Mm. Říkal si, že 3 díly v létě, 3 díly snad ke konci roku, tuším. A vlastně ukončí tak teda 6-sériovou záležitost Cobra Kai, která se fakt jako za tu dobu, co je koukám na to, je to vysoce hodnocený, stala fenoménem. Asi jo? Se to opravdu v lidech, ty poctiví, protože pár dílů jsem viděl, tak vidím, že to je tak poctivě vedený, jak jsou vedený všechny ty filmy a seriály, kterými na tohle téma už viděli. A ono to prostě pořád funguje. Pořád do kolečka to funguje. A tady navíc je ta nadstavba, která se mi strašně líbila, že se opravdu vracejí 2 hrdinové po strašně letech do prostoru a vidíš, že to, že on mu tam ukopnul čelo vlastně ke konci karate, má nějaký vliv na jeho život. Jo. A to je vítězství má zase vliv na jeho život, jo? Na toho vítěze. Jo. Teď ty jména nevzpomenu z hlavy. Tak on má rozjetý ten autoservis, nebo respektive tu nějaký ten moto business. A tenhle ten se tak potácí, protože šel tou temnou stranou, že jo? Měl toho temného senseje a ne toho. Takže to se mi strašně líbí. A je to zajímavý nápad na to koukat ze zpočátku, z úhlu pohledu toho, co to prohrál, jo? Mm-hmm. No tak... ono to totiž, jestli to můžu úplně rád podložit, ono to vychází z konspirační teorie fanoušků toho původního Karate Kida, že vlastně ten tyrán je ten kluk, ten
on se jmenuje ten herec Ralph Macchio, ten jakoby ten kladný hrdina, jo. Takže vlastně tyran. Že on vlastně ten tyran, protože on sice na začátku ho trochu šikanují, ale on pak vlastně mu dává přes držku, vždycky jako hledá tu záminku ho zmlátit, pak ho zmlátí úplně a ještě mu vezme přítelkyni. Jo. Že vlastně to postavili na tomhle tom, že vlastně on je trošku ten tyran a proto... No zametl s ním nesmlouvavě úplně. Ano, ano. Proto ten Zabka se jmenuje, který má český kořeny, ten antagonista, blondiák, je tam... ne úplně, ale vlastně je tam hlavního hrdinu a trošku kladnějšího. I když se to vyvažuje, ono to opravdu v těch pěti sériích se to takto, bavíme se o seriálu, který je trošku, je lehce brakovej, jednoduchý, ale právě funguje, protože tam má velký srdce, bych to tak nazval, když je to hrozný klišé. Ale to, že on vychází ze tří dílů Karate Kida a vlastně používá tam všechny ty postavy postupně. Opravdu se tam vracejí po 40 letech prostě záporáci. Třeba Pat Morita se vrací. Ano, je tam... Ne, ten se nevrací. Pat Morita, ten umřel v roce 2004 nebo 2005. To je ten jeho učitel. Snad neumřel na AIDS! No a zase to samozřejmě muselo dělat. Ne, ale je tam, vrací se, já tady ho mám napsaný, ten herec, který dělá AIDS, se jmenuje Martin Cove, hraje tam postavu Johna Kreese, hraje tam úplně to nejzápornějšího, prostě, který fakt ty studenty vede k té agresivitě. Jo. Ten tam právě dělá tyhle ty zvuky, které mě hrozně baví. Pak se tam vrací herec, který se jmenuje Thomas Jan Griffith, má culík, jo, šedivej, postava Silvera. A to jsou fakt strašně dobrý záporáci, který fungují. A dokonce tam mají... Co budeme dělat? Ty nám odeženeš úplně všechny. Já z tebe dneska dostanu AIDS, ty vole. Ne, že tam mají třeba moment, ten Zabka, ten blondiák, měl motorkářský gang, jo, v tom původním Karate Kidovi. Honzova chvilka. A oni tam všechny ty padesátníky naženou do jedné epizody, kde jedou jakoby na výlet, poslední výlet, protože jeden z těch kamarádů má rakovinu. A on skutečně... Je to nějaký nemocný. Jo, ale skutečně ten herec trpěl rakovinou. Byl úplně v prdeli, prostě v poslední fázi. Fakt, rakoviny? Poslední a ještě ho nutili se být třeba? Nebo něco? Ne, ale jede tam s nima, protože oni se vlastně rozloučili s tou postavou a i s tím hercem, protože on to dotočil a umřel prostě. Ale že myslej i na to, že opravdu museli sledovat, co se děje s těma původníma hercema a jakoby zasazují to tam do toho scénáře. Dokonce tam chtějí mít Hilary Swank, která hrála taky v nějaký snad trojce, nebo v některém tom dílu ona hrála, že by je tam chtěli postupně nahnat prostě. A vlastně něco... Tak to ale už musí teď, protože to končí. To už by museli teď. Chtěli. Nevím, jestli se jim to povedlo. Ale že něco, co nebylo úplně dobrý, ono, když se koukneš na Karate Kida, ono to tehda, prostě to karate, ono to úplně udělalo takový revival. Ta dvojka, trojka už stály za part, ale přesto oni používají ten vesmír a tady to strašně funguje. Hmm. Že neznám vlastně jiný projekt, který by těžil s blbostí, takovýmhle dobrým způsobem. Mm. Takže tohle se tam strašně povedlo. A vůbec to karate je strašně oldschoolový. Je, ale i ten přístup, protože on mu tam právě tenhle ten blondiák, tenhle Zabka, má toho jedinýho žáka, než otevře vlastně svůj první celý ten dojo, tak tam co má jedno... Mě zní v hlavě prostě ten zvuk, sorry. No, já už... Možná bychom měli najít ten originál, ne? Ať tady než si zablázne celý ten díl. Jestli to najdem, tak to tady zazní. No a protože... Ono ho hnedka nutí klikovat a hned ho chce mlátit a hned mu jako vlastně jde úplně po staru. Jo. A mně to najednou už nefungovalo. Já jsem najednou měl pocit, jo, co je to blázen, takhle to zase. Víš, on jako přepne a hned ho tam úplně drtí. A já jsem si říkal, že tady tenhle old school už by dneska možná fakt ani jako
Dneska to máš plný, já nevím, drinčíků a doplňků stravy a nevím čeho všeho a dobrýho spánku. A komplexnosti musíš prát. Musíš umět všecko. Víš, jako, že tady tohle vlastně jako už není. Jo. A on tam má tu jednu figurinu a jo, jo, myslíme nepřítel. Hlavně oni tam mají pak ty bitky a všichni se bijou jako karate, no, víš, že to je vlastně hrozně vtipný. No a on je tam vytříská, co to bylo, tyjo, to bylo nějaké jiu-jitsu nebo jako nějaké jo. MMA, on říká karate, synku, starý poctivý karate. Tak, jako funguje to, ale je to jo. Prkený, jako fakt jo, jo, jo. Je to prkený, ale možná vážně záměrně všecko se kumpradu. On totiž, ten Zapka, ta postava tohohle druhýho, tak on je záměrně úplně postaru, on neumí s internetem, nemá telefon, prostě nic nezná, takže i na tohle tam on pak naráží prostě. A objevuje ten svět těch nových technologií a tohle. Tak je to takhle postavený vlastně, že si dělají legraci sami ze sebe. Jinak dohnat je jako ty dva hlavní herce, který tam hrajou, bylo strašně těžký, oni vůbec nechtěli a vůbec jako si říkali, co, jako tady budeme teďka jako obnovovat. A bylo náročné je do toho dostat, i když oni jsou dva velký kamarádi, tak bylo náročné je do toho dostat. Dokonce ono to teda vyšlo na YouTube Red, což je prémiová platforma. Jo. A pak jim to zrušili. Pak jim to zrušili a Netflix se zachránil. A myslím si, že to je teďka podobně silná značka. Já vím, že Stranger Things je asi silnější, ale je to prostě, drží se to tam v takové velké bublině. Mě teda osobně tohle baví mnohem víc než Stranger Things, protože je to, nehraje si to na nic. Mně připadá, že ty Stranger Things už si trošku jako, už já tu poslední sérii prostě skoro nemohu koukat. Hrozně se to bere vážně najednou. A že tady oni udržej tu jednoduchost, prostě děláme si z toho trošku legraci a zároveň tam občas jedou takový ty jednoduchý emoce, který jako člověk ucejtí. No tak, co říkáš, no mě to hned připomnělo vlastně Jackieho Chana, že jo, v převyprávění v roce 2010. Jasně. S mladým synkem fackovacího Smise, že jo. Ano, a ono to má... A mě to, jenom jestli můžu říct, tak to vlastně bylo stavěný zase jako postarů, ano, ho tam ale učil zvednout ten, víš, ten kabát a tohle, že musel všecko jako udělat a mně to strašně fungovalo teda v tom 20 a přitom to pak to nějak hanili, že jako je to vlastně srágora, ale mně to přišlo, že jestli chceš ty kluky toho roku 2010 něčemu učit, takže to je super film. Jo, jo, jo. Jako, že fakt jako nejde nic hned a že jako nemáš nic zadarmo a že se s tebou nikdo nebude mazlit okamžitě, že jako to je prostě cesta a musíš si to fakt jako vydobít, že já dneska vidím, že i na svých dětech co není hned, tak mě přestává v podstatě zajímat. Jo? Mě by hrozně zajímalo, jak my je donutíme při té rychlé době a tak dále, znovu na něčem jako systematicky pracovat, protože víš, jako tohle je přesně ono, ty se to musíš učit, protože to není jenom o tom se naučit karate, že jo? Teď je to o té práci taky s tě svým strachem, s tou duší a s tím vším, co vlastně, jako aby z tebe dorostl nějaký ten synek. Tak mi se to líbilo, že to šlo vždycky ruku v ruce. Že to není jenom o tom, jak mu rozmlátit držku a tak, ale si uvědomit, jakoby, že to ego musíš odstranit, že nemůžeš si myslet, že ty seš to nejvíc, jo? Že ta pokora se tam musí nějak budovat. No na tomhle je stavěný původní Karate Kid, protože on přes zahradnický venkovní práce, který ho nebaví, že ho tam takhle leští ty auta, ano, učí se tak tam se vlastně učí vykrývat a tak. Ale je tam propojovák s tím Jackie Chanem, protože Will Smith je jedním z hlavních producentů Cobra Kai, protože koupil práva na Karate Kida, jelikož mu tam hrál ten syn. Takže on je to takhle celý propojený, že Will Smith teda je hlavní producent a rovněž teda ty dva, ten William Zabka a Ralph Macchio, tak oba dva do toho dali srdce. A prachy. A prachy. Jinak ta fanouškovská základna je fakt silná, protože je i videohra Cobra Kai, která vyšla někdy v roce 2020 a je to prostě vesmír, který celkem žije. Tak i proto jsem tě do toho namočil, že bychom tohle měli dát, když teda se to bude vršit teďka, protože to projekt, který asi stojí za to, i když má to propady ten seriál. Já vím, že tam je nějaká série, která mě fakt už vůbec nebavila, teď nevím, jestli to byla třetí, ale pak se to zase úplně zvedne, protože tam přijde nový záporák, který je zajímavý, a jako utáhne tě to. Takže chceš říct, že to je o těch záporácích, jo? Že když se máš koho bát, tak vlastně příprava víc jako zajímá, jak to zvládnout. A oni tam třeba vzali na ty poslední série i Paul Walter Hausera, jasně, který tam hraje Reynoka,
a hraje tam takovou fakt jako potrvou postavu. Tam je strašně herců, kamaráde. No, a oni tam... Já se to teď rozklikám, nestačím se divit. Oni to tam jako reinkarnujou docela ve velkým. Ale je to, je to příjemný, je to prostě fakt jako... Počkej, můžu ti do toho skočit? No. A série 6, ale to má, kamaráde, 15 epizod. Tak ono to bude po 5 dílech a bude to na 3 říkal části. Říkal si 3 a 3. No, jo, tak takhle. Takže to bude po 5 dílech 18. a 3 části. Července bude první Kristova část. Noho, jako tak to epická, teda ještě bude příběh. 28. listopadu bude další a na konci teda 2025, ne, závěrečná událost v roce 2025. Takže oni to takhle asi rozparcelujou po nějakým... Jo, takže se bude velký finále zkrátka letos začínat. Hmm. Jo. A ty budeš samozřejmě u toho. Já budu u toho. A vy diváci taky. Jinak ajc! Pojďme pryč od toho radši. Cobra Kai! Cobra Kai, no mercy. Takže asi tak. Jo, ale promiň, ještě bych tam jenom doplnil jednu, protože já jsem tam hned viděl Vandama Krvavý sport. A já bych tam chtěl hrozně říct, já jsem totiž přečet velký odstavec, že krvavý sport, kde ten Van Damme se jako vždycky někoho praští a třese se takhle a jdou z něj ty sliny. Takže to je na základě života Franka Duxe, který na vše dohlížel, ale později se ukázalo, že to je úplný nesmysl, že to všechno vymyslel, protože on si vymyslel, že, ho, že na tajné misi ho zajela a získá mafie a že on musel nedobrovolně zápasit v nelegálních zápasech a že jich vyhrál 250. Jo, a vytvořil si kolem sebe obrovskou legendu. Toho Van Damme to zaujalo, udělal film Krvavý sport na tomhle základě. A pak někdy po roce 2000 se ukázalo, že to je celý nesmysl, protože si protiřečí a načapali ho prostě, že to vůbec nedává smysl, to, co říká. Ale máme díky tomu ten film. Máme díky tomu. To je stejně jako to, co nám teďka dopřál pan Strach s paní Bohdalovou ve filmu Svatá, kde to je zase o ženský, která jako tvrdí, že v Gulagu byla s matkou a že se jí pak podařilo jako od tam dostat a že zachránila i nějaký lidi a tak dále a oni zase z reflexu málem dokážou nebo ukážou, že si to celý vymyslela, což je taky reálná postava. Hmm. Byla tady ženská, která chodila přednášet všude možně, jaký to tam bylo, ale už jako neřekla, že to je vycucený, že si to vymýšlela a že vlastně jakoby se spíš byla na té špatné straně celou dobu. Takže Jean-Claude Bohdalová. Takže Jean-Claude Bohdalová. Mám z toho strach. Já taky. Tak jo. A tak... víš, z čeho mám větší strach? Ne. Ne. Ty si dávej pozor hlavně, okay. Dávej si pozor a mine tě to. Samozřejmě, že zájc! Mu utrhneš hlavu ve střižně tomu Vojtěchovi. Pojďme z toho pryč, z toho ajc. Mně se z toho dělá mdlo z těch noků. Mějte se hezky.